Ahoj, Same. Vypadá to, že máš před sebou hodně práce. OK, nebudu tě rušit. Sam vypadá pěkně hladově a vůbec se nesoustředí. Same, dávej pozor. Ach jo. Bála jsem se, že se to stane. Hej, Carlito. Carlito, Sam potřebuje tvoji pomoc. Mohl bys sehnat Toma? Ahoj, Tome. Sam měl nehodu. Mohl bys ho otáhnout do své autodílny. Výborně. Neboj se, Tomášku. To víš, že nám budeš pomáhat. Jdeme na to. Dobré zprávy, Same. Tom tě otáhne do své autodílny. Tak, co myslíš? Zvládneme ho opravit? Výborně. Pustíme se do toho. Čím začneme? No jasně. Ty jsou perfektní. Teda, tobě to jde od ruky, Tome. Nádhera. Co tam máš dál? Koberec. Počkat, co pak to je dole? Aha, jasně, nová radlice. Tobě to jde tak hezky od ruky, Tomášku. Vypadáš skvěle, Same. Jako nový. Můžeme se vrátit zpátky do práce? Díky za vaši pomoc, kamarádi. Byli jste skvělí. Koukám, že pořád sněží. Haha, ten se vám povedl, kamarádi. Jste skvělý tým. Ahoj, Carlito. Že jsi všem přivezl pizzu. No, já vím určitě, že Sam má pořád hlad. Je to tak? Mějte se, kamarádi. A na viděnou zase příště. Odtahové auto Tom. Ahoj, Suzy. Dneska ti to moc sluší. Vypadá to, že na staveništi se něco děje. Je, Suzy, dávej pozor na tu louži. Ups, neboj se, zase taková hrůza to není. Ale musíme ti trošku upravit mašly. Kam pak máš namířeno? A jo, chceš se upravit ve výloze. Tak, to je mnohem lepší. Dneska mají na staveništi asi dost napilno.
tak tentokrát už jsme tolik štěstí neměli. Raději zavoláme odtahové auto Tom. Jezdit s pokaženým brzdovým světlem je protizákonné. Máš hodně práce, Tome. A měl bys chviličku a mrkl bys na Suzy. Kámen ze staveniště jí rozbil jedno ze světel. Díky, Tome, co bychom si bez tebe počali? Myslíš, že to můžeš opravit, Tome? Super. To je ale spousta světel. Víš, které Suzy potřebuje? Máš pravdu, potřebuje červené, protože brzdová světla jsou vždycky červená. Suzy, Tom tě prosí, aby si šlápla na brzdu, aby mohl zkontrolovat nové světlo. Paráda. Vypadá to, že jsi hotová. Co pak, Tome? Že máš něco, díky čemu bude Suzy ještě hezčí? A co pak to tam máš? Suzy, Tom teď na chvíli odmontuje tvoje zrcátka. Neboj se, nahradí je mnohem hezčími. Tak, zavři oči. Jeje, ty jsou nádherné. Suzy. Wow, vypadáš jako ze škatulky. Vidíš? Díky moc, Tome. Udělal si Suzy velikou radost. Jezdi opatrně, Suzy. A radši po sobě moc nekoukej do výloh. Ahoj, Hektore. Co máš dneska v plánu? Říkáš, že budeš učit Penny nějaké nové letecké triky? Tak to je super. Ale kde je? Letěla za tebou. Nikde ji nevidím. Neboj se, Hektore, jsem si jistá, že je v pohodě. A tady je. Ahoj, Penny. Ukaž nám, co ses dneska naučila. To je perfektní, Penny. Hektor je evidentně moc dobrý učitel. Co pak je to za zvuk? Oh, to je Hektorovo sluchátko. Asi s ním někdo mluví. Kdo to byl, Hektore? Že tě potřebují na policejní stanici, říkáš? To je ale škoda. Měj se, Hektore, brzy se uvidíme. Tak co teď, Penny? Přistaneme zpátky na zem? Ne? A co tedy budeme dělat místo toho? Chceš zkusit Hektorovi lítací triky sama. OK, Penny, ale buď opatrná. Wow, tohle vypadá náročně.
tak to vůbec nevypadá dobře. Myslím, že je na čase vrátit se zpátky na zem. Zaměř to na ty značky. Opatrně, opatrně. Neboj se, Penny, zavoláme odtahové auto Tom a ten už ti dokáže pomoct. Tome, hej, Tome. Letadélko Penny potřebuje tvoji pomoc. Ukážu ti, kde ji najdeš. Pokračuj, tak ještě dál a už jsi skoro tam. Teď zahni k tomu značení a uvidíš ji. Tamhle je. Hlavu vzhůru, Penny. Tom tě vezme zpátky do garáže a dá tě dohromady během chviličky. Opatrně, hlavně ne moc rychle. Skvělá práce, Tome. A teď se pojďme vrátit zpátky do garáže. Co se stalo, Tome? Proč jsi zastavil? Aha, už to vidím. A jo, ty se bojíš, že se Penny nevleze na silnici, protože má moc široká křídla. Co s tím uděláme, Tome? Podívej, tamhle je policejní auto Matt. Ahoj, Mete, máme problém. Pomůžeš nám? Hurá, děkujeme, Mete. Matt žádá všechny ostatní auta, aby přeparkovala a Penny mohla projet. Skvělá práce, Mete, děkujeme moc. Tak a teď může Tom odtáhnout Penny konečně do garáže. Už jsme skoro tam, Penny, neboj. V čem je problém, Tome? Vypadá to, že Penny má zlomené křídlo. Umíš to opravit? Skvělý nápad, Tome. Tak a teď to k sobě zpátky přivaříme. To bude pěkné horko, nezapomeň si vzít ochranné brýle. Skvělá práce, Tome. Jak se cítíš, Penny? Vypadáš jako ze škatulky. Ještě něco můžeš pro Penny udělat, Tome? Ale ne, Penny má rozbité okýnko. Máš nějaká náhradní okna, které bys jí mohl nainstalovat, Tome? Teda, to je parádní výběr. Tohle ne, tohle je okno do auta. Tohle je zase příliš velké, určitě patří k náklaďáku. Tohle vypadá perfektně. Vidím, že Penny je z toho pořádně nadšená. Tak tohle padne perfektně. Skvělá práce, Tome. Podívej, jak velkou radost má Penny z toho okýnka. Co pak se ještě děje?
Nepřijde ti, že je něco špatně s kolama podvozku? A máš recht, Tome. Musíme použít pumpu. Kde pak ji asi najdeme? Tady je. Přesně tak, Tome, zmáčkni zelené tlačítko, aby jsi ji aktivoval. A teď zkontroluj, jestli jsou pneumatiky pěkně plné vzduchu. Myslíš, že to stačí, Tome? OK, tak vypneme červené tlačítko, abychom pumpu vypnuli. Tak už máme hotovo, Tome. Myslíš, že Penny potřebuje ještě něco? To je skvělý nápad, Tome. Ještě jedna vrstva laku a Penny bude připravená vyrazit. To je přesně ten správný odstín. Máš radost, Penny? Vypadáš totiž perfektně. Měj se, Penny. A ty taky, Tome. Děkujeme. Ahoj, Edgare. Vypadá to, že máš před sebou dneska spoustu práce. Hele, opatrně. Wow, evidentně jsi profík. Dobrá práce, Edgare. Tohle mi připadá až příliš těžké, Edgare. Buď trošku opatrnější, kamaráde. Hej, Edgare, jsi v pořádku? Ale ne, utrhla se ti lopata. Jak teď doděláš ten zbytek? Ale Edgare, víš co? Neboj se. Zavoláme odtahové auto Tom. Ten tě spraví během chviličky. Hej, Tome, potřebujeme zase tvoji pomoc. Bagr Edgar má potíže. Potřebuje rychle tvoji pomoc. Pospěšme si, Tome. Teď doleva. Rychle. Super, Tome. A teď na křižovatce zahni doprava. Dovede tě to přímo ke staveništi. A jsme přímo na staveništi. Vidíš, kde je Edgar, Tome? To nevadí, Tome, pojď sem. Budeš v pořádku. Jenom buď trošku opatrný. Podívej se, Tome, okolo. Teď už vidíš Edgara? Chudáček. Vypadá dost nešťastně. Hej, Edgare, Tom už je tady. Teď už se nemusíš ničeho bát. Pojďme tě vzít do garáže, Edgare. Jsi připraven, Tome? OK, tak jdeme na to. Opatrně, Tome. Tohle je docela obtížná jízda, že, Tome? Ale už jsme zpátky v garáži. Edgare,
Tom tě teď pořádně prohlédne. Mm-hmm. Tak na co jsi přišel, Tome? Ano, pojďme najít novou lopatu pro Edgara. Aha. Bude tahle vyhovovat, Tome? Ne? A co tahle? Ne? A co tahle? Perfektní. Super, takže lopatu teď máme spravenou. A co teď, Tome? Ano, máš pravdu. Ještě musíme spravit dveře. Tady, Tome. V třetí poličce vidím svářeč. Zapomněli jsme ještě na něco, Tome? Aha, jo, přesně. Ochranné brýle, aby ses ochránil oči před jiskrami ze svářeče. A můžeme začít. Buď opatrný, Tome. A ty taky, Edgare. Wow! To vypadá skvěle, Tome. Už se nemusíme dělat starosti s netěsnícími dveřmi. Edgare, máš radost z nové lopaty? To se vsadím, že jo? Ještě něco, Tome? Myslíš na to samé, co já, Tome? Perfektní, tak tedy pojďme začít. Je čas na koupel, Edgare. Vypadá to, že Edgar si to pořádně užívá. Tak, teď jsi připraven vyrazit. Měj se, Edgare, a užij si to. Uvidíme se později, kamarádi. Mějte se.